Jak předpovědět, že se blíží epileptický záchvat? Odpovědí může být dlouhodobé sledování změn, ke kterým v mozku před záchvatem dochází. Vyplývá to ze studie Mezinárodního týmu pod vedením českých vědců z Fyziologického ústavu Akademie věd České republiky. Podle práce, publikované v prestižním vědeckém časopise Nature Neuroscience, je totiž mozek před záchvatem méně stabilní a více zranitelný. Další detaily nám řekne Přemysl Jiruška z Fyziologického ústavu Akademie věd České republiky. Dobrý den, pane profesore. Dobrý den. Co to znamená tedy? Mozek méně odolný a v záchvatu více náchylný. Hmm, hmm, hmm. Uh, tak uh, v podstatě já jsem se trošku připravil na to i rekvizitu, co se tam je jablíčko. Tak v podstatě my si můžeme představit uh, to, to jablíčko jako mozek, a když ho budeme mít takhle daleko od hrany toho stolu, tak o tom jablíčku mozku můžeme říct, že je stabilní. Protože když do jakéhokoliv do něj stečíme, tak uh, v podstatě uh, se s ním nic nebude, ale ten mozek. I to jablíčko, když já si budu takhle posouvat pomalinku na tu hranu stolu, tak se nám stane méně a méně e, stabilní. No a v tomto momentu to jablíčko a i ten mozek je vysoce nestabilní a stačí, aby pan kameraman si e, třeba kýchnul, aby si na něj sedla moucha a to jablíčko nám přepadne, spadne na zem a v případě lidského mozku může vzniknout epileptický záchvat. A co teda e, v podstatě je z toho na tom významné, je to, že my intuitivně, jak vědci, tak i lidi, máme tendenci se zaměřit na ty děje, který ten daný proces spouští. To znamená, v tomto případě bychom se mohli říct, že nechceme-li, nechceme aby jablíčko spadlo na zem, zabráníme panu Kameranovi, aby kýchal, nebo zabráníme tomu, aby se na něj sedala jako moucha, ale těch faktorů může být mnohem víc. Bude tady někdo vrtat, a protože to jablíčko nestabilní, tak by spadlo. A podobně to i s těmi epileptickými záchvaty. To znamená, tam byla dlouhodobě tendence se zaměřit nebo hledat léky na procesy, který ten zdaný záchvat spouští. Ale, protože těch procesů může být stejně, jako jsme se řekli, co může spustit, že to jabko spadne na zem, tak jeden z těch našich v podstatě těch příspěvků je, že my jsme prokázali, že skutečně ta cesta k záchvatu je tím, že ten mozek ztrácí tu stabilitu. Mm -hmm. A mnohem efektivnější například pro léčbu je, než... Jako prevence vzniku záchvatů je zaměřit se na ten proces, který ztrátí stability. A co je zodpovědné za to, že ten proces vůbec no, jaksi probíhá? No. Tak samozřejmě, to my bychom, kdybychom věděli, tak to by byl jakoby ideální lék. Jsou tam nějaké kandidátní procesy, jsou to nějaké změny v okolí, například buněk. Můžou to být změny v nějakých neuropřenašečích, které jsou ale dlouhodobé. Ale abychom přesně ukázali na to, to je tento proces, tak to my bohužel nevíme. Ale co je klíčové, je, že uh, v podstatě pořád existuje otázka. Objevují se záchvaty jako blesk z čistého nebe. Protože z pohledu pacientů i z pohledu lékaře, tak uh, ten skutečný záchvat budí takový dojem, hmm. že prostě ne, nik, ne, nikdo neví dne, hodiny ani minuty, kdy se ten zába, záchvat objeví. Ale díky tomu, že pomocí těchto výzkumu a nejenom našeho, to je na celá řada odborníků, který, od kterých my jsme se inspirovali, tak se zdá, nebo my jsme právě prokázali, že ten proces takhle náhodný není. Není to blesk čistého nebe a skutečně dochází k tam nějakým změnám, které mohou trvat dny, hodiny, kterým to můžou být zodpovědní za tu ztrátu stability. Zajímá mě, jak dopředu se dá tedy předpovědět, že ten záchvat přichází. A ještě mě zajímá, zda-li to dříve zjistí teď lékaři podle nějakých ukazatelů, anebo sám na sobě pocítí ten pacient. Tak, uh, uh, prostě to bylo více dotazů, tak hmm. já odpovím na ten jeden, na ten první. Tak z pravidla, ani lékaři, ani pacient nejsou schopni takovýto dlouhodobý změny porozorovat. Tyto změny se pozorují buď to, v experimentu, tím, že měříme aktivitu elektrickou aktivitu mozku přímo z mozku elektrodami, anebo ze studií u pacientů s nezvladatelnou epilepsií, a to jedna z těch klíčových studií jsou právě naši kolegové z Melbourne, těm lidem s tou nezvladatelnou epilepsií se implantovaly elektrody do, uh, přímo do mozku, a to na období ne několika týdnů, ale na období několika let. V podstatě jak z těch experimentálních, tak i z těchto. Klíčových studiích je zřejmé, že těm ztrátám stability může docházet například v jakých cyklech kolem 50 dnů. Může to být, K tomu se může přidat uh, cyklus 8 dnů. To znamená, já bych tomu přerodnal k tomu, že kromě toho, že tady se bude nějaký proces, který tohle jablíčku bude posouvat na hranu stolu, tak tady by mohl by ještě někdo ten stůl bude posouvat takhle, že bude šikmější a pak tam může být ještě nějaký jiný proces v nějaký, jakoby my řekněme, jiné dimenzi. To znamená, že ještě někdo by nám tady v podstatě hýbal i s podlahou. Ale co je důležitý, je, že tyto procesy se prokázaly, skutečně existují. Není téměř jediného pacienta, u kterého by ty záchvaty byly skutečně náhodné. Tam opravdu existují Nějaké dlouhodobé jakoby, tomu řekláme, fluktuace, kolísání náchylnost těch záchvatů. A tím, že dříve jsme se zaměřili jenom na tento proces, nebo nějaký pár minut před záchvatem, ale v současnosti, že máme v podstatě nové pohledy mnohem dál, tak uh, ta šance, že uh, jednak uh, budeme moci najít nějaký uh, nový lék, nebo i ta předpověď záchvatu, jako předtím jste tady měli v případě počasí, tak uh, se zdá, že. Ta pravděpodobnost úspěchu je vyšší. Ale není to tak, že za hodinu vám řekneme, že bude bouřka. To ne. My vám řekneme, že bude ošklivé počasí. Sám pacient na sobě pociťuje změny těsně před záchvatem, několik hodin nebo několik desítek mm, mm, minut mm, mm. dopředu, ne? A, tak a, jsou takový pacienti, kteří třeba, když se ráno probudí, tak už mohou mít nějaké takzvané prodromy. To znamená, oni řeknou, Dneska je nějaký divný den, že by ten záchvat mohl mít, takže těch pacientů je ale velmi málo. I to bylo jako v podstatě motivace pro ten výzkum, že uh, skutečně ty lidi uh, to tušili, takže se ví, že tam něco zatím musí být a t, uh, v současnosti se proto přinášejí experimentální podklady, protože ne každý to tu, jako vycítí, ale uh, v podstatě k těm změnám dochází asi u každého pacienta. Máme tu nějaké podkresové obrázky, tak jenom by byste okomentoval, asi to není přímo ten váš výzkum, ale jak byste sledovali tedy změny v mozku? Takže jednou ze základních metod, jak sledovat aktivitu mozku, je záznam elektrické aktivity. Protože ty děje, jak fungujeme, přemýšlíme, nebo i ty patologické děje, jako epilepsie, tak je to v podstatě změny v elektrické aktivitě. A to, tam, co tam bylo vidět, tak to byla ta, ta křivka, to bylo EEG. Takže to je v podstatě hlavní nástroj, jak se přesvědčit, co ten mozek dělá. A to platilo jak v experimentu, na zvířatech, u lidí. Ale bylo to, protože ten tým byl v podstatě multidisciplinární, mnohooborový, protože dneska se věda nedá dělat čistě z jenom jednoho Takže my jsme tam v podstatě měli nejenom neurovice, nejenom kliniky, ale měli jsme tam matematiky, fyziky, lidi, kteří umí počítačový modelování. A díky tomu, že jsme v podstatě díky tomuto týmu a, a jeho členy teda musím pochválit především naše mladé kolegy a postgraduální studenty, kteří jsou naprosto úžasní, protože to byly ty hlavní tahouni tak díky tomu, tomu jakoby multidisciplinárnímu přístupu se prokázalo, že tam těm změnám dochází. A teď poslední věc, tedy co dál. Jeden úspěch máte, co dál. Jaká je ta budoucnost tom předpovídání, když to řeknu tak, jak jsme to já, Tak krásný dotaz. Tak úspěch máme, ano, ale pro nás ten hlavní úspěch bude, až v podstatě budeme schopni nějak velmi úspěšně léčit tu epilepsi především těch pacientů, u kterých se léčí špatně tehdy, bych, bude, tehdy budeme spokojení. I tak je to, jsme za to samozřejmě tenhle objev jsme šťastní, protože nám to otevírá v vlastně bránu pro nové směry, nové směry výzkumu. A uh, my, co, jako, jakým cestou spůl, těm, být, jak, jakou cestou půjdeme, tak jedna z těch je, dobře, já tady nejsem toho, jejich jej, jej, jako příznivcem je to předpovídání. A my teďka opět s těmi kolegy z Austrálie připravujeme jakoby další, další studie, které z nich jedna je jako velmi zajímavá a opravdu prokazuje to dlouhodobý kolísání na těch uh, dlouhodobých úrovních v čase. Ale hlavní je v podstatě najít ten proces, a nějakým způsobem ten mozek, když tady posunu to jabko, zastabilizovat tak, aby ta cesta k záchvatům byla hodně daleko. Tak přeju vám hodně úspěchů ve vaší práci, ať se vám daří. To byl pan profesor Přemysl Jiruška. Díky moc za návštěvu. Já vám děkuji za pozvání. Hezký den, nashledanou.